vykašlat se na píce a začít nový díl pořadu Velspektiva. Ahoj, já jsem Mišáš. Ahoj, já jsem Adam. A dneska povídací epizoda pohodová, my z toho možná uděláme trošičku hejt, ale říkali jsme si, že zase dáme nějaký něco od nás, něco, abyste víc poznali, jak přemýšlíme nad věcma a jak se cítíme a jak se máme. Ale nejdřív se tě zeptám, jak bylo v Americe. Já si myslím, že lidi už budou plně alergii na to slyšet, jak bylo v Americe. Já jenom jsem si to uvědomil. Že to je třeba jedna z věcí, co mě sere. Mimochodem, téma dnešního podcastu bude, co nás sere. Ne, téma dnešního podcastu je, jak bojovat proti toxické pozitivitě, děkuju. Dobře. Ta epizoda jsme si řekli, že si myslíme, že je dobrý, a kdy svět wellness je prostě úplně nasáklej pozitivitou a klidnou energií a já nevím čeho, a zvládání stresu a zvládání všeho, a což je všechno vlastně super, ale všeho moc škodí a chtěli bychom tímhletím ukázat, že prostě k wellness patří občas si i prostě jako zanadávat v uvozovkách. Takže zpátky k tvý otázce, v Americe bylo super, byl jsem tam teďka 2 měsíce, mám spoustu zážitků, ale už tady nebudu asi vyprávět o Americe, protože to by bylo už na samostatný podcast jako Adamovy cesty. Já jsem tě na to chtěl právě naťuknout, že tam mně přijde, že ta přehnaná pozitivita je ještě jako znatelnější. Hele, asi jo. Na druhou stranu, prostě furt je příjemnější, když z těch lidí, když se jich zeptáš, jak to jde, že ti všichni řeknou, že je to super, oproti tady, kdy ti všichni řeknou, že to je na hovno. Jako pro tebe asi jo, ale nevím, jestli je to příjemný a hlavně zdravý pro ty lidi, kteří to říkají. Hele, zdravý to není, ale myslím si, že úplně stejně není zdravý, že Češi vždycky říkají, že se mají na hovno, i když se na hovno vysloveně nemají, oproti třeba hodně lidem v Americe. Myslím si, že obojí má jakoby svoje pro a proti. Myslím si, že za každou cenu říkat, že ti je skvělé, že všechno je skvělý, je úplně stejně toxický, jako v Česku si musíš najít důvod na něco zanadávat a to je v podstatě jediný, co tě může pojít s cizím člověkem, když děláte small talk, je na hovno počasí, je na hovno, nevím, vláda, je na hovno tohle, je na hovno, já nevím co. Takže šéf, nebo já nevím, takový to, že prostě vždycky si musíš najít něco, na co se spolu zanadáváte a to jako Čechy pojí. Tak ono to vzniklo už dřív, protože to už jsem tady asi párkrát říkal taky, že za komunistů, když si prohlásil, že se máš dobře, tak si to buď nakrát, anebo si někomu les do zadku, že jo. To bylo trestný pomalu, mít se dobře. Chápu, odkud to. To bude zase dneska trýzeň, s tím mikrofonem. Já jsem si to, hned jsem to slyšel. Ne, já si myslím, že stejně tak vidím, kde to vzniklo v Americe a tady tahle ta potřeba té toxické pozitivity. Kde? No, protože tam zase jako ta Amerika je strašně nasáklá jako tou pýchou na ten americký sen a na to všecko, takže všechno je jako super, všichni se máme skvěle a nechceš zatěžovat okolí svýma problémama, takže prostě všechno je dobrý, všechno je skvělý. A mně osobně je to příjemnější být tam, protože prostě povrchně se s těma lidma potkáváš spíš s úsměvem, než zakaboněním. Takže prostě pro mě je to příjemnější. Chápu, že to není že to s realitou nemá nic společného, ale prostě když přijdeš do obchodu a někdo se o tebe usmívá, versus když vidíš kyselý ksicht, tak je to prostě něco jiného. Jo, to beru. A v čem je to ta toxická pozitivita vlastně jako nebezpečná pro toho daného člověka, ne pro to okolí? A podle mě připustit si, že tě něco jako naštvalo, je strašně důležitý pro to, abys to mohl jakoby správně vyřešit. Protože furt si to jako omlouvat, furt nacházet nějaký pozitiva i na věcech, které prostě pozitivní nejsou, ti potom můžou buď vést k tomu, že toleruješ víc, než by si měl nechat líbit. Dobrý, všecko? Jo. víc než by si měl nechat líbit. A nebo prostě, že to jako v úvozovkách prostě jako leze na mozek, protože furt se ti něco děje a ty se furt snažíš jenom najít nějaký pozitivum na tom
A to prostě není zdravý. Je to záplata problému, no, který se nakonec jako navrší a pak ty lidi dost často bouchnou, že jo. To tak bývá, že to někdo se usmívá, povídá a už najednou a vlastně vytočí sám sebe, či už ten pohár přeteče. No. A já jako takovým těm hodně pozitivním lidem ani jako v uvozovkách jako nevěřím, že ti to je jako nepříjemný. A nevím, jestli to je česká nátura. Jsou nelidský. Jo, mě to přijde nelidský, přesně jako roboti. Jo, že si říkám, buď něco schovávaj. No, jo. Nebo prostě něco je tam jako někde špatně a možná je to jenom moje projekce nějakého svýho jako nespracovaného něčeho v sobě a jestli lidi jsou fakt takhle šťastní, tak jako by super pro ně. Ale jako, většinou nejsou. Mě hodně, jo přesně, ze mý zkušenosti mi přijde, že většinou spíš nejsou a že to je jenom taková fraška nebo jako maska pro okolí. A prostě svět není vždycky růžovej a nebude. A umět dobře ventilovat vztek a agresi je vlastně součástí wellness a součástí zdraví duševní hygieny, protože naučit se tohleto v sobě zpracovat a dát to najevo a dát tomu ten průchod zdravým způsobem je mnohem lepší, než pak prostě nekontrolovatelně bouchnout. Je to zase o té přirozenosti. No. To tělo má po miliony let naučený nějaký praktiky, kterýma se vypořádává s pocitama, s potřebama a pokud ty je upozadňuješ, stejně tak jako u bolesti přecházíš jí, tak u vzteku snažíš se upozadit, tak to má dopady na zdraví jako takový, může to mít dopady na srdeční zdraví, může to mít dopady na psychický zdraví a tak dále. Formuluju ne ani tak otázku, ale jako naťuknutí tématu. Většina z těch hyperpozitivních lidí, tak mně přijde, že oni k tomu dojdou až po nějakým jako po nějaký velký události a potom, kdo jim to jako někdo poradí. Víš, že to jako ty lidi si to v sobě nevytvořejí sami, že tak a od teďka já budu. Vždycky vidějí nějaký video, dostanou radu od nějakého mentora, spousta těch teď mentálních koučů tak ti řekne, musíš být pozitivní a když budeš furt pozitivní, tak změníš svět kolem sebe a ten svět bude pozitivní. Jasně, ono, když budeš pozitivní a šlápneš do louže bude suchá najednou, nebo co. A teď to se sumíruju, jestli my akorát prostě tyhle rady nechápeme špatně. To je možný, ale já nevím, já musím říct, že třeba teď já nechci pomlouvat jako konkrétní typ lidí, úplně jako třeba nevím, řeknu jogíny, který jsou prostě v zenu a mají všechno jako v uvozovkách jako na háku, kdy je to ten jako end goal toho je být v tom zenu, tak je něco jiného, než jsou přesně tady tyhle ty jako pozitivní psychologie, já nevím co, což je jako dobrý, ale prostě všechno, jako se vším, od samcať pod samcať. A že možná to ty lidi potom jako ženou přesně do extrému, že si řeknou, že slyší jednu přednášku o pozitivní psychologii a řeknou si tak a teďka prostě já si tvořím realitu s svýma myšlenkama, takže když budu mít negativní myšlenky, tak moje realita bude negativní a prostě všechno bude pozitivní. A ono to není o tom si to myslet, ale dělat to. No. Dost často ta pozitivní psychologie souvisí s nějakýma malejma činama, který ti navodějí ten příjemný pocit a ne, že ty si ho vymyslíš. No, takže zvlášť v tom světě wellness mi přijde, že prostě se ten tlak na to všechno zvládat pozitivně a s úsměvem a určitě lidi, co třeba dělají v nějakém customer service odvětví, prostě ví, že se musí usmívat za každou cenu, i když mluví s nějakým totálním idiotem prostě. Tak o tom jsme se bavili v jedných z prvních dílů, ne? Takový ty typy únav, emoční, ano. Takže myslím si, že to jako je to docela aktuální téma pro spoustu lidí a když prostě vidíš ty influencery nebo influencerky, jogínky, nebo mentální kouče, lifestyle kouče, já už nevím, jak se to všechno pojmenovává. Všechno je růžový, všechno je sluníčkem zalitý, prostě no, jako není. A to je v pořádku, jakože... Že spousta lidí, co to vidí, tak si to nepřebere a vidí jenom, jak u někoho jiného je to super a u nich zrovna ne. Takže přesně, pak buď sklouzneš do úplný depky, že všechno je na prd, anebo do druhého opaku. No.
Tak, Matyáši, co tě sere? Já právě jsem chtěl říct, že bych v rámci toho přešel do takového, já hrozně nemám rád slovo mindfulness, ale nebo jakoby healovací, co se týče psychiky a tak, ale tak jako pojďme si takhle společně hezky zanadávat na všechno. Napište nám to do komentářů, co vás sere. Děkuju. A jenom tak jako sválně, kolik lidí se trefíme. Mě, a já jsem ti to říkal dneska, v poslední době úplně nejvíc štvou lidi, kteří nepřiznají chybu. Teď jsme měli, nebudu jmenovat, lidi, co jsou zasvěcení, tak budou vědět. Teď jsme měli událost, kdy jeden můj kolega urval zrcátko. Já jsem několikrát se ho šel zeptat, ho poprosit o klíče, abych to opravil, protože jsme potřebovali jet potom dlouhou cestu s tím autem zpátky. A on vždycky jenom nadával, že debilní úzký průjezd, že debilní ženská, která mu řekla, aby nacouval do toho, aby nejel popředu. Ani jednou neřekl sorry, ani jednou nepomohl. Zadrbnutej sám do sebe a tohle mě sere. Já tam mám lidi, co jsou neohleduplný a co jsou zahladěný sami do sebe. A myslím si, že tohle to je velmi pravděpodobně to samý. Pod jakoby pod stejným... Egocentrismus je strašná věc. Jako. Lidi, co mají pocit, že se jako vesmír točí kolem nich a že všichni ostatní si musí jakoby podřídit tomu, co oni dělají. Nebo lidi, co vůbec nepřemýšlí nad tím, jako jak jejich činy můžou jako mít dopad na ostatní. A typově teďka... Ale promiň, že tě přerušuju, to je podle mě rozdíl, že si neuvědomíš, že tvůj čin bude mít dopad na někoho jinýho a že si myslíš, že se vesmír točí kolem tebe. Já vím, že ono to tak není, že ty lidi, no doufám, pokud nejseš fakt jako nemocnej na psychiatra, že si fakt ty lidi jako nemyslejí, že jsou nějaký středobod. Že akorát prostě mají sebe mnohem radši a berou se mnohem důležitější než ostatní. To je možné, ale zrovna včera ve fitku myslel jsem, že normálně někoho zabiju vysloveně. Šel jsem jet těžký tlaky na prsa, sednul jsem si na lavičku, vzal jsem si tam svoje činky těžký a přišel týpek, vzal si jiný činky a stoupnul si vedle mě, ale tak, že opravdu měl jednu ruku jakoby před zrcadlem přede mnou a začal tam dělat bicepsový ty. A já jsem si jako říkal, a fakt jsem se jako na něj podíval, zle jsem se na něj podíval. A on říká, co je? A já jako s těma činkama v ruce, můžeš mi dát trošku jako prostor? Ježíš, no tak sorry. Tohle je ještě dobrý. No jako je to na zabití, ale tohle je ještě dobrý. Mně se stalo, že jsem někde cvičil, zvedl jsem se, povodešel, nechal jsem tam ručník. A ten člověk přišel, sundal ten ručník, pověsil ho a začal cvičit. Já mu říkám, hele, tady cvičím já, ale ještě 2 sérky mám. A on mi na to řekl, to je v pohodě, mě nevadíš. Se vystřídáme. A ten věřím, že to nemyslí zle. Jenom jeho to vůbec jako... A mě nevadíš. Já jsem s tím v pohodě. To jí vraždil. To je hrozný. Dokončím tady tohle story začala tím letím. Já jsem ho nechal odcvičit, říkám si, nechám to bejt, prostě nestojí to za to. Než jsem se vůbec jako stihnul, jakože se teda ty tyčinky nadhodím, tak vidím periferně v zrcadle, že se pode mnou zprava něco děje. A tam se začala nějaká velmi mladá slečna chystat na hip thrusty. Nohama přímo pode mnou pod lavičkou. A viděla, že sedím s těma činkama. A já možná jsem na ní byl zbytečně zlej, protože jsem byl na to, ale... To jsi byl poprvé za těch 27 nebo 28 let, tak klidně. A já říkám, chceš o tu nohu přijít, kdyby mi to spadlo? A ona, co? A já říkám, vidíš, že tady sedím a že jdu je tlaky a ty si strčíš nohy přímo pode mě, co když by mi ta činka třeba upadla, nebo bych to potřeboval zahodit. No to mě vůbec nedošlo a co mám teda dělat? Říkám, no tak buď počkej, já to odjedu a pak se tady můžeme vystřídat. Ale rozhodně mi tam nestrkej ty nohy teďka, když jdu cvičit. Ještě když mají ty lidi sluchátka dost často, tak jak... No ne, to bys musel dávat bacha na lidi kolem sebe, no. A nic, a čuměla prostě, a říkám, můžeš teda, tak, a ona, tak, říkám, ježiš, tak se to odjeď, no, takže jsem tam jako bez nasázky jsem dělal třeba 5 minut s 40 na kolenou, než odcvičil pán vedle mě zleva a paní vedle mě zprava. A do toho za mnou stál jeden pán, který tam chodí často, který si zabere třeba 5 strojů zároveň a točí se kolem nich. Jo. A
Chodí kruháček. Ručník má jenom na jednom, že chápu, nevezmeš si 5 ručníků sebou, ale když se jenom přiblížíš k tomu stroji, kde ano, tak přiběhne. A takže ale jako de facto má na 45 minut, máš zabranou půlku fitka, protože pán se rozhodnul, že pojede kruháček zrovna na všech věcech, které já jsem zrovna potřeboval. A prostě do mě sere. Musím, že mi to vysloveně jako nasralo. Hele, jestli někdo takovejhle jste, nebo vám to občas někdo říká, teď to neberte jako hejt, ale zamyslete se nad tím, proč to děláte a zkuste nám prosím napsat, co se vám v tu dobu v té hlavě hodí. Já předpokládám, že lidi, kteří takový jsou, tak to buď neposlouchají a když už, tak jim to nesecvakne a když už to poslouchají, secvakne jim to, tak nebudou mít koule na to, aby to napsali, ale prosím, kdyby náhodou, nebo kdybyste někoho takového znali a měli s ním nějaký lepší vztah, zkuste nám to vysvětlit. Já tomu nerozumím. Já jsem typ člověka, který prostě na dálnici radši zabrzdí, aby někoho pustil, než aby ho omezoval. Radši si vyberu jiný stroj ve fitku, než abych někoho jiného omezil a tak dále a tak dále. A to je tak No sobecký, nebo jako do sebe, já to vnímám jako do sebe zahlděnost a prostě vnímám, že vnímáš sebe jako tu nejdůležitější součást, jako tady kterýkoliv toho, co okupuješ jakýkoliv prostoru a všichni ostatní se podřídí. To dejme tomu, ale podle mě to ani tak není. Ty to prostě ten zbytek jenom vůbec nebereš v potaz. No. To není, že bys ho jako bral v potaz a nebyl důležitý. Ty to nevnímáš vůbec. Vůbec o nich nevíš o těch lidech. Ty máš mlhu prostě. Stejně jak u toho řízení. Ty vidíš ten volant a to auto před sebou a to je všechno, co tě zajímá. Nebo jestli nemají kapacitu, jestli jsou to lidi unavený, nebo já tomu nerozumím, já to nedokážu střebat ten jako postup. A chci říct ještě jako třešničku na dortu, jednu z těch věcí, co ten pán zabral, byl bench, ale nejel na něm bench. Jasně. A jel na něm. Sklapovačky, ne? Ne, jel na něm obrácený grip, ty normálně jako bicep curls. Ještě, no. A to prostě, to jsou pro mě to jsou takový ty kardinální pravidla v tom gymu, že prostě nejdeš do squat racku dělat curls a nejdeš na bench prostě dělat jako bicep curls. Prostě nejdeš. A ne, pán se tam točil jako holub na bání a běhal z toho od stojanu ke stojanu. No, nasranej jsem byl prostě až do toho, až do nebes. A teď co s tím, že jo? Nemůžeš ty lidi seřvat, protože nemůžeš. Hele, ale to jsou přesně tyhle ty věci. A já to možná budu brát víc na to řízení, protože já za volantem se nerozčílim, jakože bych bouchal do něčeho, řídil nebezpečně nebo tak. Ale jak seš jako krytej v té kapsli, tak si tak jako zanadáváš. A nejvíc prostých slov řeknu za volantem. A když třeba, já už teď nevím, kdo mi to někdy řekl, že přecházeli jsme přes přechod a někdo nás pouštěl. A já jsem automaticky zrychlil přes ten přechod, aby ten člověk prostě nemusel stát tak dlouho, a nebo třeba nemusel jako úplně zastavit, že jenom zpomalí a pojede dál. A ten někdo mi řekl, prosím tě, proč běžíš, teď má brzdy. No, má, ale nemusí je použít, nic neudělá. A šel schválně jako pomalu dál, aby musel ten člověk zastavit. A v tuhle chvíli já bych v tom autě nadával jak špaček. Tyjo. Úplně. A takovejhlech drobností. A tohle jsou podle mě přesně ty chvíle, kdy je jako fakt cílený. Nebejt pozitivní, ale bejt jako s rozumem agresivní. Zanadávat si do všech možných zvířátek a pohlavních orgánů, který znáte, a ulevit si. Nikomu to neuškodí, vám to pomůže, a ještě to má nějaký jako relativně odůvodněný ten. Ale já jsem hrozně nechtěl, aby ten opak té pozitivity, tak aby to vyvolávalo jako agresi v těch lidech vůči někomu. Spousta těch věcí se dá vyřešit velmi v klidu, asertivně, ale... Já musím, že většinou těch věcí, co já tady mám, ale jsou prostě, že mě serou jako lidi. Jakože nějaký typ jako lidí, já tam mám málo jako věcí, co by mě sedalo. Prostě sedalo. Prostě blbý lidi. A já si uvědomuji, a teď to neberte, jakože Ježišmarja, já vím, že nejsme... Když to posloucháte, tak už víte, že nejste blbí. Jako, sorry, jako lidi, co poslouchají tenhle podcast, což nechci jako chválit náš podcast, ale obecně lidi, co si pustí nějaký podcast a doposlouchali to ještě až sem. O sebezlepšování, prostě o vás se nebavíme, takže povídej dál. No, tak přesně tak, za prvý a za druhý já si samozřejmě plně uvědomuji, že já nejsem nejostřejší tuška v penále ze všech penálů
Adam taky ne a máme spoustu chyb, ale no, lidi, co to tak mají, tak mi rozumí prostě. To jenom koukáš, kejveš hlavou a nevíš, co říct. Nevíš, co říct, když... Teď dávám příklad. Teď mi nějaký člověk řekl, proč jsi nešel doprava? Říkám, no protože potřebuji jít doleva tím směrem. A opravdu to bylo na ulici a já jsem se mu tam nějak zamotal. A on mi řekl, no ale já tu chodím doprava, tak nevím, co blbneš. A odešel. A to byla interakce úplně jako, tak za prvý, proč na mě ten cizí člověk mluví? Za druhý, to si opravdu myslí, že jako, víš, a nejde o to, že seš blbej, že si myslíš, že někdo chodí jinudy, ale že ti nesecvakne, že to jako není na místě ta konverzace vůbec. Tohle to mě štve. Ne blbí lidi ve smyslu, že neumějí počítat, ale neschopný spolupracovat, neschopný soužití, jakoby. To si myslím, že by se mohla jmenovat tato epizoda, jako lidi neschopní se soužití, úplně jako všechno tohle. A teda mimochodem ještě promiň, slyším se, jak se jakoby zakoktávám, protože se mi honí hlavou tak strašně moc příkladů, který bych chtěl říct, ale nechci se někoho dotknout, nebo nechci na někoho upozornit. A není to teda vůbec jednoduchý pro mě. Já bych chtěl ještě zůstat v prostředí fitka, protože je další typ lidí, co mě extrémně vysírá. A to jsou rádoby influenceři, co se natáčí ve fitku. V pohodě. Já se taky fotím ve fitku, udělat si selfiečko, udělat si nějaký video. Proč ne? Zabrat půlku fitka tím, že si tam rozestavíš tripod, s tím, že si tam rozestavíš světla, a pak seš naštvaný, když ti třeba lidi projdou jako záběrem. Nebo seš třeba naštvaný, když ti lidi řeknou, že nechtějí být v pozadí toho, jakoby toho videa. A uděláš caviky kolem toho, že ty si můžeš natáčet, co chceš. Tak si prostě píčus a To je moje právo. A to jsou teďka jako takový čerství moje jako zážitky. A prostě jo, chceš se natočit v pohodě, ale když ti prostě někdo řekne, hele, já jsem tady za tebou a není mi příjemný prostě být v záběru, tak prostě, když jsi normální člověk, tak řekneš, ježišmarja, sorry, jasně. A počkáš, třeba než ten člověk odejde, nebo si ten telefon prostě posuneš. A hlavně jako nezabereš půlku fitka na 3/4 hodiny nebo hodinu, jenom proto, že se tam prostě natáčíš. Ten prostor není důležitější pro tebe, protože prostě si tam máš kameru. To mě vypecává, musím ti to říct. A vidím to čím dál tím častěji, nevím, jestli to je díky jako sociálním médiím, TikToku nebo čemu. A vím, že to je trošku pokrytecký, protože já se taky fotím na fitku a natáčím, ale prostě nikdy ne v takovéhle míře. A nikdy ne tak, abych tím omezoval někoho druhýho prostě. S tím se nesetkávám, naštěstí, nebo to nevnímám a hlavně mě to je teda dost jedno, ale teď jsem se setkal zase v posledních pár dnech v hotelu, že ty lidi v tom hotelu udělají bordel a řeknou ti, no, teď tady od toho mají uklízečku, aby to uklidila, tak proč ne? Ale proč jo? Proč by si přidával práci? No, teď to je její práce. Ale a zase, a nemáš slov? Ta logika z cizího krev neteče prostě. No, ale já nevím, co to je, že lidem prostě sepne a začnou se, když jsou někde třeba v hotelu, tak se začnou chovat jako největší dobytci. A tam by mohli podle mě uklízečky říkat, jako, co tam všechno jako najdou kde. Nebo normálně standardně ti řeknou, a to je úplně přesný příklad, že doma prostě, když se utřeš ručníkem, tak ono většinou, když se utíráš po sprše ručníkem, tak ten ručník moc špinavý není, tak ho použiješ víckrát. A oni prostě se utřou třeba 3, protože můžou. Nechají si vzít ještě jako další a opravdu za ty 2 dny sdělají třeba 8-9 ručníků. Teď jako to mám v ceně, tak proč ne? Přesně, z cizího krev neteče. Cizího krev neteče. Hrozný. Já musím říct, že když i mně se stalo, že jsem třeba v hotelu nechal větší bordel, než jsem jako bych chtěl.
a jsem tam třeba byl díl. Ale co dělám já je, že prostě nechávám velký dýško. Jo, že prostě tam nechám nechám na stole a dýško a napíšu jako děkuju, že to tady uklidíte, chápu, že to nebylo to. No, tady přesně. Je prostě $50 a čus prostě. Počkej, a to seš tam jak dlouho v tom hotelu, když tam necháš $50? To byl specifický případ, jak jsem byl zrovna jednou docela dlouho v Dubaji, než jsem chtěl jít. Ale to je jiná story. Ale víš, jako, že když prostě tam necháš bordel, nebo... Tam nejde o tu částku, tam jde o to ukázat, že seš člověk. Že si vážíš té práce těch lidí, co to prostě jako dělají. Chápu, že víš, jako, že třeba když jedeš do hotelu s partnerem nebo něco, tak prostě máte třeba velmi super sex nebo něco. Prostě stanou se věci, prostě stanou. A teď jednou se nám stalo, že teďka boyfriendovi se spustila krev z nosu, takže prostě byly ručníky od krve, taky jsme prostě nechali $20 jako dýško, prostě jenom za to, že tam prostě byl větší bordel. Jsme nechávali, a teď udělám okliku, ať to nějak shrneme a zase ať i ty lidi i z těch našich ukecaných epizod něco odnesou. My jsme dělávali takové drobnosti, že jsme nechávali třeba jenom jako smajlíka namalovanýho. Malýho smajlíka a u toho třeba jako čokoládku. Nebo tak. A že i když jsme věděli, že jsme ten bordel neudělali, tak jsme věděli, že ta uklízečka nebo ten člověk, co to má na starosti, tak přijde a koukne se na to a udělá veme si toho bonbóna a hned jako je to trošku něco. Prostě proč ne? Proč ty lidi, když můžou, tak neudělají radši tu drobnou hezkou věc, proč radši většina lidí udělá spíš ten bordel nebo to něco hroznýho. A to by měla být teoreticky teda ta pozitivita a ta pozitivní psychologie, že ty budeš právě tyhle ty malinký věci, kdy můžeš si něco dovolit, tak to prostě přetavíš spíš do toho dobrýho. Spíš někoho pustíš, spíš někomu nějak pomůžeš. Včera jsme byli v té barabizně, Bára šla mezi tím na záchod, tak já jsem tam prostě složil a přehodil deky. A viděl jsem, jak ten číšník potom přišel a kouknul se tak jako na nás a kejvnul, že teda jako děkuje. A je to kravina, jemu to ušetřilo prostě 10 sekund času, ale to. A ventilujte si v případě, že to nejde a jste fakt naštvaný a chcete někomu nějak zanadávat, tak si to ventilujte mimo ty lidi. Ono většina těch lidí má jako svých problémů dost. Když jsou takový ty drobnosti, když máte s někým problém, tak mu to řekněte mu to v klidu a řešte to, ale... No a spousta lidí si prostě zbytečně vylejvá agresi, třeba to mám další urážku. Na slabších a na lidech, třeba na číšnicích, nebo na lidech z call centra, nebo na prodavačích. A to prostě víš, že seš prostě další story, ale jestli serveš servírku za to, nebo někoho na call centru za něco, což prostě nikdy není chyba těch lidí. To je prostě o 20 levelů nahoře a seřveš je, tak seš prostě píčus. Pár dní zpátky jsem se málem pohádal s nějakou bábou, která řvala na mladýho kluka na Lidlu, že mají drahý papriky. Nebo lidi, co týkají Vietnamcům. Prostě takový to, že prostě přijdeš a vidíš, že prostě to není jako v pohodě. A... Jo. A nejlepší je, že oni jim tykají. A když jim ten Vietnamec, který se ten jazyk učí, tykne zpátky, no co si to dovolujete? No jo, no. Vylili jsme si srdíčko. Doufám, že jste z toho měli takový sounáležitý pocit, že nás štvou trošku podobné věci jako vás. A že jste si trošku i třeba zanadávali s náma. Ne, fakt nám dejte vědět ale zajímavé mě, co vás štve nejvíc. Co vás štve nejvíc, nebo do DMs, prostě co vás štve nejvíc, nebo já můžu zkusit dát, až ta epizoda vyjde, takovou tu questions na Instagram. Dáme anketu a třeba to pak ty nejlepší pak jako zveřejním, ať si můžeme spolu zanadávat. A mezi tím následujte Instagram, YouTube, celý videa a vždycky sbíráme podněty a všechny jako vaše postřehy v DMs nejlíp na Instagramu, tak se tam budeme těšit. A příští epizodu takovou docela kontroverzní a to kolagen. Jo. To bude veselé. Tak jo. Mějte se. Ahoj.